Kolbiště se nám připravuje poslední zátřad chladnokrevných koní. Je to kočí Ladislav Jirgala, sedící Markétou Pšenicovou, koně Sargon a Unima. A tento zátřad v podstatě reprezentuje domácí barvy, nebo startuje v barvách jezdeckého klubu Zubří. Ladislav Jirgala, to je velmi zkušený bozataj, český reprezentant, několikanásobný mistr republiky. Spáře vědíš, co je teďka mistr republiky, vědíš, co ve čtyřkách vyhrál, v párách vyhrál, vítropratí. Ladislav Jirgala je opravdu všestranný pro tento sport, získal titul mistra republika jak v jednostřeží, to právě před pár dny, dále potom v párech, ve čtyřkách. Ve čtyřkách je Evropa. Prostě je to opravdu jeden z nejzkušenějších vozatajů současného českého jezdeckého vozatajského sportu. Tedy Ladislav Jirgala, přísedící Markéta Pšenicová, náruční Sargon, sedlový Unima, JK Zubří. Znova si připomeňme, náruční, to je ten kůň vpravo a sedlový vlevo. Opět stejná překážka jako v předchozích dvou případech, koně musí plecemi zhodit desku, která tam leží, a nyní nám vozataj pokračuje znovu přes můstek po cíle prvního kola. Jede!